Já vás zdravím u svého dalšího videa. Podíváme se na Parkside Aku řetězovou pilu na dvě baterie. Nejdřív vám o ní něco řeknu a pak budou videa z řezání. Doufám, že jak dávám tady do levýho horního rohu kapitoly, že vám to pomáhá se orientovat v tom videu. Kde je vlastně místo pro takovouhle akupilu a potřebuju ji vůbec? Když jdu těžit do lesa, samozřejmě po dohodě s Hainim, tak je jediná možnost benzín. Benzínová pila poskytuje asi nejvyšší výkon a zároveň nezávislost na síti, ale taky nás zásobí slušným kraválem, štiplavým smradem a problémy se skladováním namíchaného benzínu nebo čištěním černé svíčky. Když si ty metrový kládky přivezu z lesa a pak je krájím u baráku na třetiny, nejlepší je pila na 230 V. Kromě oleje a ostření řetězů nic nevyžaduje. Je tichá, můj výkon dostačuje na běžný borovice, ale i sem tam nějaký dub nebo jasan. A kupila přichází na řadu, když chci mít něco pohotovostního. Něco, do čeho prostě strčím baterky a hned můžu řezat tlustší větve na ohniště, nebo likvidovat nálety, případně rozřezat jeden kmen. Kvůli takovému úkonu se mi nechce nebo ani nejde tahat prodlužka a benzín by zase byla škoda startovat a připravovat. Bohužel, akupila trpí jednou nevýhodou. Vyplatí se pouze, pokud její baterie používáte i jinde. To znamená, když jedu X20V Team Parksidy, koupím Parkside. Když jedu Devalty, koupím pilu od Devaltu a tak dále. Parkside má dvě řady akupil. První byla pouze na jednu baterku a tu recenzoval YouTube kanál Ampérák. Odkaz na jeho video bude na konci tohoto videa. Tahle pila je ovšem na dvě baterie a má bezuhlíkový motor. Já jsem ji na Lidl Shopu koupil hned, jak byla dostupná. Nyní je dostupná ve verzi PKSA 40-li A2 za 2600 korun. Tohle je verze A1, která se prodává už asi půl roku. V Německu, v Česku teda ne. Hned jak mi balík přišel, tak jsem vzal tripod a natáčel jsem rozdělávání, protože se mi hmotnost nezdála. Tahle pila je opravdu lehonká, plná oleje a se dvěma 4 Ah baterkama má 5 kg. Její těžiště je hned pod předním madlem, takže je výborně vyvážená. Brzda řetězu má dokonce akustickou signalizaci. Stejně ta pila pípá i při zastavení z důvodu přetížení. Bezpečnostní spínač jsem viděl vyřešen i lépe. Každopádně tohle je asi druhý nebo třetí nejlepší řešení, jaký může být. Lišta je Oregon Microlite, což je hobby řada Oregonu. Má 40 cm a její řetěz je malinko užší. Má v šíři 1,1 na místo 1,3, což je běžný. K pile dostanete 180 ml biooleje. Biooleje je dobré jenom, když ho celý vyjedete, najednou. Jakmile ho v pile necháte stát, tak vám zapatlá čerpadlo a pak skončíte tak, že budete mazat řetěz s lahvenkou oleje a šitečkem. A to je fakt pěkný oprus. Osobně jsem tam nalil značkový minerální olej Husqvarna, ale vy můžete lít i motorový olej jako M6A nebo 10V40. Pila maže suprově. Olej z řetězu dokonce ani nelítá. A všech 180 ml oleje v nádobce spotřebuje po vybití asi 3 sad 4 Ah, to znamená dohromady 6, což chvilka řezání opravdu je. Víčko je samozřejmě antistrátové, to znamená, že má velice sofistikovaný mechanismus proti ztrátě. Pokud chcete brát pouze nějaký malý větvičky, budou vám stačit dvě 2 Ah, případně pila na jednu baterku, která je lehčí. Pokud ale chcete řezat cokoliv tlustšího než nějakých 8 až 10 cm, tak určitě dejte pile víc napít ze 2 4 Ah. Rozdíl uvidíte při ukázce řezání a ten rozdíl je obrovský. Po vložení 2 4 Ah stiskněte zapínací tlačítko. Tady vidíme stav obou baterek a jakmile zhasne zelená, je už znát pokles výkonu a doporučuji baterie vyměnit, stejně jako u flexy nebo u vrtačky. Na zelenou toho ale uřízne fakt dost. Tohle na fotce je všechno na zelenou.
Zde si volíme rychlost řetězu. Ve výchozím je na high, což je 21 metrů za vteřinu. To vám bude stačit na většinu prací. Pokud používáte 2 ampér hodinovky, nebo řešíte něco třeba strašně pružného, pak je lepší si tu rychlost snížit na 15 metrů za vteřinu. Nastavení řetězu je u týhletý pily velice jednoduchý. Nepotřebujete žádný plochý šroubovák nebo imbus a strkat ho bůh ví kam. Bohatě stačí povolit hlavní šroub, potom řetěz například povolit, anebo utáhnout. A poté opět utáhnout hlavní šroub. Řezání vám ukážu, co nevidět. Dá se však říct, že u měkkého dřeva do průměru nějakých 20 cm nepoznáte, že máte slabý stroj. Z 30 cm a více už se pila spíš trápí. Každopádně jsem byl jejím výkonem velmi mile překvapen. Čištění je trochu slabší stránkou téhletý pily. Samozřejmě, že ji očistíme veškerý dýchací otvory. Potom povolíme hlavní šroub, povolíme si malinko napnutí řetězu a sundáme hlavní šroub. Ještě ne? Teď. Ne. Teď. Veškerý ten napínací mechanismus se nachází tady v tom víku. Tadyhle se vám bude strašně hromadit bordel. Jo? To je bohužel vlastnost tyhletý pily. Tady například vidím mazání, tak tam zrovna volej není, a když jsem to rozdělal hnedka po řezání, tak to bylo plný voleje. Tady v tom gumovém potvůrce. Jo? To je vlastně uzavřený, to je tímhletím. Řetěz tam potom po očištění nandáme, aby zapadl do té rozetky. A to už asi znáte z jiných pil. Nebije se tady s tím trefovat. V podstatě je lepší si to povolit. A pak se trefíte. Tak. Teďka jsem tu pilu tak nějak trošku jenom vyzkoušel a zajel. Plný výkon. Jak vidíme, baterky se hlásejí plně nabitý. Tady je teda asi minus 1 stupeň. Ta pila má fungovat od minus 20 tuším do plus 50. Takže teďka jsem ještě v pohodě a budu schválně zkoušet, jak to rychle řeže a jak ty baterky budou ubejvat. Mám tady nějaký smrček. Tapnem. Nádherně to jede. Samozřejmě vlastně řetěz je základ, jakmile s ním vezmete nějaký šutrák, tak končíte. Jo, nějaký kořen, kdybyste brali, tak hodně rychle končíte. To máme hodně zasukovatelý. Ta pila si s tím trošku potrápila, ale řežek furt krásně. Krásně. Tak to bychom měli. Thank you.
Ty vole. No. Tak mi řešte dlouhej. Jo. A zvedej přestupky, hele. O mnoho slabší na ty toho malý baterky. Je tam nižší výkon. Ne. Neplač, stejně neplač. Takže baterky jsou pořád nabitý, jak vidno z videa, ale pila na ně nemá vůbec žádnou sílu. Já už jsem teda tady na to jsem snížil trošku výkon z 21 na 15 metrů za vteřinu, jo? No to ona se to opře, že jo? Já to ukážu na video. Tak tohleto teda fakt není špatný. Baterky. Aha, už jsou oranžový. No už to je to červený, takže já ukážu teda na video.
tadyhle pravá baterka už je červená, levá tak nějak publikávala červeně oranžově, což je vlastně to jenom, že si odpočnula ta chemie v tom, takže baterky už jsou teďka off, teďka už to je jenom na nějaký opravdu malinký, teňolinký větvičky, ale ty baterky by se samozřejmě, že neměly bibět úplně do mrtě, takže co to udělalo? Udělalo to půlku tady ty potvůrky pro srovnání se 40 lištou, jo, tady máme suky po cestě, udělalo to všechen tenhle ten materiál, tohle je vlastně všechno nějaký smrček. Tady jsme naporcovali, jeden řez patří 2 Ah, druhý patří 4 Ah. Tohle jsme ještě pořezali, já si myslím, že ze 2 4 Ah při té hlučnosti malý, to není vůbec špatný.